Ahoj, děti! Jsme na straně 16 a po úvodním rámečku se pustíme do prvního cvičení. Pojďme si společně přečíst zadání. Podle zadání napiš příklady a vypočítej. Podobné cvičení jsme už řešili, přesto si ho připomeneme tady v té animaci. Tak co pak budeme hledat? Číslo třikrát menší než 21 tady vypočítáme. A číslo o 3 menší než 21. To vypočítáme tady. Obě dvě věty mají něco společného. Hledáme čísla od 21. Takže jedno bude třikrát menší, takže budeme dělit třemi. A to druhé bude o tři menší. Budeme odčítat 3 tak se pustíme do výpočtu toho prvního čísla. 21 děleno 3 je rovná se 7. Číslo 7 je třikrát menší než 21. 21 minus 3 je rovná se 18. Číslo 18 je o 3 menší než 21. Tak tohle byla ta ukázka. A teď si to zkusíme ještě jednou a společně. Číslo třikrát menší než 21. Začneme tou 21. Krát menší dělíme. Třikrát menší dělíme třemi. 21 děleno třemi rovná se 7. Číslo 7 je třikrát menší než 21. Číslo O 3 menší než 21. Zase začínám 21. Pozor, o menší to odčítám. O 3 menší odčítám 3. 21 minus 3 rovná se 18. Číslo 18 je o 3 menší než 21. Stačí, jako ukázka, já si myslím, že ano. Prosím, Přerušte video, dořešte celé cvičení a za chvíli si ukážeme řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Tak ještě řešení. Tak první jsme vypočítali, ano, tam bylo 7 a 18, a dále. Číslo třikrát menší než 15. 15. Děleno třemi rovná se 5. 5 je číslo, které je třikrát menší než 15. Číslo o 3 menší než 15. 15 minus 3 rovná se 12. Číslo 12 je o 3 menší než 15. Tak, druhý sloupeček. Číslo. Třikrát menší než 27, 27 děleno třemi rovná se 9, 9 je třikrát menší než 27. Číslo o 3 menší než 27, 27 minus 3 rovná se 24, 24 je o 3 menší než 27. Poslední dvojice, číslo třikrát menší než 24. 24 děleno třemi rovná se 8. Číslo 8 je třikrát menší než 24. Číslo o 3 menší než 24. 24 minus 3 rovná se 21. Číslo 21 je o 3 menší než 24. Máte to tak? Skvělá práce! Ale přesto si vás ještě prověřím. Poslouchejte. Číslo. O 3 menší než 10. Hledejte. Vypočítejte. O 3 menší než 10. Tak už slyším výsledky, jak jste k němu přišli. O 3 menší než 10. 10, o 3 méně, 3, rovná se 7. Číslo 7 je o 3 menší než 10. Dobrý druhý, pozorně poslouchejte. Číslo třikrát menší než 18. Třikrát menší než 18. Výborně. Tak a jakým příkladem? Číslo třikrát menší než osmnáct Třikrát menší děleno třemi rovná se 6 číslo 6 je třikrát menší než 18. Takže pokud jste zvládli i tohle, tak já už vám věřím, že dokážete rozlišit třikrát menší a také o tři menší.